Město Hlinsko pořádalo prostřednictvím skupiny prevence kriminality města dopravní soutěž Mladý cyklista 2017. Konala se na dětském dopravním hřišti mezi základní školou Ležáků a základní školou Smetanova v pátek 9. června a probíhala po celé dopoledne. Soutěžního klání se zúčastnilo celkem 118 žáků 4 ročníků základních škol Smetanova, Řeslova a Ležáků z Hlinské základní školy Kameničky a Včelákov. Mladí cyklisté absolvovali celkem 3 disciplíny. Jízdu zručnosti na čas, jízdu po dopravním hřišti dle pravidel silničního provozu a test z dopravních předpisů. Na hladký průběh soutěže dohlíželi rozhodčí z řad příslušníků Policie České republiky Hlinsko, Městské policie Hlinsko a zástupců Hlinecké radnice. První místo letos získal Michal Netolický ze základní školy Smetanova. Druhé místo obsadila Adéla Breberová ze základní školy Ležáků a jako třetí se umístila Štěpánka Cůlková ze základní školy Smetanova. První tři nejlepší cyklisté získali hodnotné ceny.